tohle není sranda, není to clickbait, je to bohužel pravda, Eda končí. Odchází z Pocket Crew, nebude se nadále objevovat ve videích, nemusíte se už ptát, kdy bude další video, kdy on bude v dalším videu, co jsme dělali, kdy jsme se naposled viděli, protože už spolu nespolupracujeme, nebudeme spolu dál točit, i když jsme z toho spolu zažili strašně moc, máme za sebou strašně moc videí a hlavně strašně moc zážitků a prostě užili jsme z toho fakt spoustu, ale tak, jak jsme se potkali, tak naše cesty se zase rozešly, doufám, že to všichni pochopíte, když to asi nepůjde hnedka. A ten asi hlavní důvod, proč už nebude točit další videa, je takovej, že ho to prostě nebaví, nenaplňuje ho to, takže už ani to točit nebude a já to samozřejmě naprosto respektuju. Ale pokud chcete, tak teďka na mém kanále jsou nějaký poslední videa, ve kterých byl, myslím, že předposlední video bylo úplně poslední, takže určitě se na to běžte podívat, pokud ho chcete ještě vidět. A nebojte, já samozřejmě nekončím, mám připravený spoustu videí, právě vyšel i nový merch, batohy, penály a prostě věci do školy a fakt se toho chystá strašně moc, takže určitě se těšte na další obsah, jenom toho prostě už nebude Eda. Doufám, že to chápete, mějte se a pokud ještě nemáte, tak tady můžete hodit i follow.